Vítejte na kanále Nočních můr. Kanál, který se zabývá příběhy lidí, kteří si prošli opravdovou noční můru. Jestli vás takové příběhy zajímají, nezapomeňte dát like, odběr a zazvonit na zvoneček, aby vám žádný z budoucích příběhů neutekl. Chci vás také upozornit, že se jedná o velmi znepokojivý obsah, který není vhodný pro lidi citlivějšího charakteru. Teď už ale k našemu příběhu. V září roku 2006 zavolala teta Cassie Stoddartové, jestli by 22. nemohla pohlídat její dům, že jedou na víkend pryč, že by měla celý barák pro sebe a že jen, aby ho ohlídala od pátku do neděle. Cassie své tetě řekla, že jasný, že není problém. Ještě ale předtím, než řekla, že není problém, se zeptala, jestli by mohla pozvat pár svých přátel v pátek, že se nejedná o žádnou party, jen by se všichni společně koukali na nějaký film. Její tetě to absolutně vůbec nevadilo. Cassie tedy po domluvě svých přátel pozvala Matta a pak své další dva kamarády Toryho a Briana. Všichni byli velcí fanoušci hororových filmů, takže večer pod jménem Děsivý hororový večer zněl jako naprosto skvělý nápad. V pátek, tedy 22. září roku 2006, byli v podvečer Cassie a Matt sami doma v baráku Cassie tety. Chystali se na plánovaný Děsivý hororový večer. Nachystali gauč, film, na který se budou dívat, popcorn a nějaké malé občerstvení. Po malé chvíli přišel Tory a Brian. Venku už byla tma. Všichni si tedy sedli do obýváku a zapnuli film na VHS přehrávači. Cassie byla přitulená k Mattovi. Po necelé hodině šlo vidět, jak jsou Brian a Tory takový znuděný. Začalo jim docházet, že je to spíš večer Cassie a jejího přítele Matta. Tak se tak jako v půlce filmu na sebe jako podívali a dali si najevo, že půjdou, že tohle není pro ně. Tory tedy řekl, hele, nechceme kazit večer, ale bohužel musím jít. Promiň, ale je to důležitý. Matte, ještě dneska se ozvu, jo? Brian hned na to navázal a řekl, že musí jet s Torym, že je jeho odvoz. Matt jenom tak přikývnul hlavou, ani Cassie, ani Mattovi to totiž moc nevadilo, že kluci odchází, protože měli takhle víc prostoru pro sebe. Tory a Brian tedy odešli. Cassie a Matt dál koukali na hororový film, který nakonec spolu dokoukali. Po několika hodinách Matt společně s Cassie uslyšeli vzdálený zvuk, který se ozýval jako kdyby ze sklepa. Oba se tak jako na sebe podívali, aby se ujistili, že to oba slyšeli. A pár minut na to vypadla část elektřiny a přišla další vzdálená rána. Oba nedokázali posoudit, jestli se to stalo uvnitř domu nebo někde venku. Cassie byla celkem vyděšená, nicméně si udržela chladnou hlavu. Mezitím, co společně seděli na gauči v obýváku, na cestě za Mattem byla jeho máma, která měla v plánu svého syna vyzvednout. Zdálo se také, jako by zvuky utichly, a taky ano. V průběhu tohle všeho mu také volal Tory, jestli nepotřebuje odvést domů, že za chvíli odchází z kina. Matt jen na to odpověděl, že moc děkuje, ale že pro něj jede jeho máma. Uběhlo dalších 20 minut a vůbec nic se už nestalo. Přijela Matta máma, Cassie se zeptala Matta, jestli by nemohl zůstat přes noc, že se jí ty zvuky nelíbily a že by raději netrávila noc sama. Matt se tedy slušně zeptal své mámy, jestli by nemohl zůstat s Cassie. Mámě Matta se ale vůbec nelíbila představa nechávat dva nezletilé teenagery samotný doma a tak řekla, že ne. Nicméně, protože viděla, že Cassie má obavy ze zvuků, které oba slyšeli, rozhodla se jí nabídnout, že může přespat u nich na baráku. Cassie si ale pomyslela, že ne, protože slíbila své tetě, že jí barák přes víkend pohlídá, a tak řekla, že to je dobrý, že to zvládne. O dva dny později, v neděli 24. září, přijela Cassie teta zpět z víkendového výletu domů. Otevřela dveře a hned jakmile je otevřela, tak jí udeřil zvláštní zápach. To jí dost vyděsilo, nicméně se pomalu přesouvala dál do domu. Když se dostala do obýváku, tak uviděla něco, co jí na dosmrti změnilo život. Na podlaze totiž ležela Cassie s 30 bodnými ranami po těle. Teta Cassie padla okamžitě do velkého šoku. Trvalo jí pár sekund, než si uvědomila, že musí zavolat záchranku a policii. Pomaličku se tak přiblížila ke Cassie a všimla si, jak má modrou ruku. Došlo jí, že je po smrti. Vzala do ruky telefon a hystericky do něj řvala, že je dívka na podlaze u ní v obýváku bez známky života. Na dispečingu se jí zeptali, zda žije, a ona jen hystericky odpověděla, že má velmi modré ruce a že je určitě po smrti, že má zranění po celém těle a že její máma je na cestě. Netrvalo dlouho a vyšetřovatelé přišli na místo činu. Potom, co dali příslušníky rodiny stranou, mohlo začít vyšetřování.
našli nekonečný rejstřík důkazů. Ve sklepě domu našli přestřihnuté dráty od elektrického vedení. Také tam našli rozbitý skleněný popelník a spousty otisků prstů. Jedna z prvních věcí, kterou vyšetřovatelé udělali, bylo, že vyslechli posledního člověka, který viděl Casey, Matta. Matt byl v naprostém šoku. Nevěřil, co mu policisté říkají. Když se ho policajti zeptali, jak probíhal ten večer, kdy byli s Casey spolu, jedna z prvních věcí, kterou Matt řekl, byla, že tam byli také Tori a Brian. Policisté věděli, že to jsou další svědci, který musí vyslechnout. Neváhali tedy ani sekundu a ještě v den, kdy našli Casey mrtvou, jeli vyšetřovatelé okamžitě do baráku Toriho, kde udělali pár fotek Toriho pokoje a následně ho rychle vyslechli. Tori řekl, že společně s Brianem jeli hned po tom, co opustili dům Casey, do kina, podívat se na film. Co pro policisty bylo ale velmi podezřelé, byl ten fakt, že Tori měl velký problém popsat, o čem byl film. Ten stejný problém měl i Brian, kterého šli vyslechnout následně. O 4 dny později, tedy 26. září, kdy už policisté měli shromažděné všechny možné důkazy, se rozhodli, že je čas zavolat si Briana a důkladně ho vyslechnout. To samé měli v plánu i s Torim, kterého ale chtěli vyslechnout o den později, tedy 27. V průběhu obou výslechů se vyšetřovatelé snažili vytvořit si časovou osu toho, kde Brian a Tori byli. Oba opakovali to samé. Po tom, co odešli od Casey domů, tak zamířili rovnou do kina, kde v tu chvíli, když tam přišli, hrál film jménem Click, Život na dálkové ovládání. Po tom, co tento film skončil, tak v 10 večer začal horor, na který Brian a Tori šli, jménem Pulse. Těsně předtím, než film začal, zavolali Mattovi, který byl v tu chvíli s Casey, na baráku a zeptali se ho, jestli bude chtít odvést domů po filmu a Matt, že jim dá vědět. Bohužel ale pro Toriho a Briana, kdykoliv se začali bavit, o čem ten film byl, tak měli opravdu velké problémy děj filmu popsat. Další z faktorů, které nepomáhaly oběma, je to, že člověk, který ten večer prodával lístky do kina, znal Toriho i Briana osobně ze školy a policii řekl, že tam Tori a Brian nikdy nedorazili. Policistům bylo tedy jasné, že lžou. Po zhruba 50 minutách, kdy vyšetřovatelé poslouchali Briana verzi, jak šli do kina, se tak podívali na Briana a řekli mu: Briane, my víme pravdu, my víme, že jste v kině nebyli. Musíš nám říct pravdu. Briana to velmi zaskočilo a jen tak na to řekl, že dobře, řeknu vám tedy pravdu. A řekl, že nebyli v kině. Že důvod, proč říkal, že byli v kině, bylo, protože měl strach, že půjde do vězení. Protože prý jezdili po sídlišti a vykrádali společně s Torim auta. O této verzi mluvil zhruba necelých 40 minut. Následně se bavili o jeho zálibě k hororovým filmům. Brian se na chvíli uvolnil a mluvil, jaké filmy má rád, a mezi těmito filmy zmínil i film Dřízkot, což byl jeden z jeho nejoblíbenějších filmů vůbec. Potom vyšetřovatelé nechali Briana samotného. Brian na kameře, když byl sám ve výslechové místnosti, projevoval velké starosti z toho, co udělal. Následně se vyšetřovatelé vrátili a vůbec Briana nešetřili. Dost na něj totiž začali tlačit a dali mu jasně najevo, že ví, že to spolu s Torim udělali. Když další den vyslýchali Toriho, Tori vyprávěl naprosto stejnou verzi. Nejdřív, že byli v kině, když ale policisté dali najevo, že mu nevěří po tom, co nedokázal popsat film, tak Tori začal vyprávět svůj plán B, že vykrádali spolu s Brianem auta. Na neštěstí pro Toriho měl tento příběh spoustu děr. Co mu ale už vůbec nepomohlo, byl ten fakt, že Toriho rodiče byli ve vyšetřovací místnosti spolu s ním. A když Tori například řekl, že ukradli pouzdro s CDčkama, jeho máma se jenom zeptala: počkat, to pouzdro, na které jsem se ptala, kde se tady vzalo? A Tori řekl: no. A máma na to řekla: to pouzdro je doma, ale už týden. Tori mu v tu chvíli došlo, že jeho vlastní máma ho nachytala, jak lže. Kdy ale Tori pochopil, že už není cesty zpět a že policisté dávno vědí, co se stalo, bylo, když jeden z vyšetřovatelů řekl, že našli důkazy v Black Rock Canyonu. Tori byl v naprostém šoku. To byl totiž moment, kdy věděl, že není cesty zpět. V den výslechu Toriho ráno totiž Brian zavedl policisty na místo v Black Rock Canyonu, kde zakopali vražedné zbraně, spálený deník, masky, které používali při vraždě, ale hlavně videokameru s VHS páskou uvnitř. A to, co našli na této VHS pásce, šokovalo naprosto všechny. Když si vyšetřovatelé pustili pásku od začátku, našli na ní takové nevinné nahrávky z 24. března 2006. Na nahrávce byl Brian, který trénoval na bicích. Následně po několika minutách nahrávka skočila na 21. září 2006, kdy Brian a Tori seděli spolu v autě a někam jeli.
Záznam je velmi nekvalitní, nicméně jde jasně vidět, že venku pršelo a že oba řešili velmi závažné téma. První věc, která zazněla na této nahrávce, byla, jak Brian říká, chceme vysoký počet mrtvých. A Tory na to odpověděl, nesmí nás chytit, Briane. Jestli máme vzít zbraně, tak to musíme okamžitě ukončit. Celá nahrávka z toho dne je o tom, jak by chtěli jejich vražednou sérii začít. Bavili se o plusech a mínusech. Plánovali, kdo by mohla být jejich první oběť. Rozhodovali se, jestli jejich oběť bude jen jedna. Oba se ale shodli na tom, že chtějí, aby jich bylo co nejvíce to jde. Brian je velmi upjatý na masakr v Columbine škole, zatímco Tory ho spíš zajímá trýznění obětí. Oba neustále mluvili o tom, jak budou slavní a jak budou patřit mezi největší masové vrahy. Potom, co Brian a Tory slídili okolo baráku jedné jejich kamarádky, přišli na to, že není doma. A tak jim došlo, že ona jejich první oběť nebude. A tak se oba rozhodli, že zavolají Cassie a Mattovi. Že to jsou sice jejich přátelé, nicméně taková je oběť. Následně jeli ke Cassie a Mattovi domů, aby se podívali, jestli jsou doma sami, jestli je ta správná příležitost. Plánovali, že jestli budou sami doma, takže vylákají Meta ven, kde ho usmrtí a následně, že půjdou dovnitř, že vyděsí Cassie k smrti a potom, že ji nakonec usmrtí. Když ale ten večer dorazili na barák, všimli si, že nejsou sami doma. A tak se rozhodli, že věci nechají na druhý den. Nahrávka se potom přesunula na ráno 22. září, tedy den vraždy, kde Brian natáčel svou oběť Cassie, jak je u skřínky a bere si nějaké učebnice. Následně odešel pryč a prošel toaletami, kde sám sebe natočil v zrcadle. Potom to je další střih na to, jak Brian a Tory sedí u nějakého stolu. Do kamery Brian tvrdil, že by právě teď měli být na hodině, že mají ale důležitější věci na práci, než být teď na té blbé hodině. Důležitější věci na práci měl na mysli plánování, jak spáchají svůj chladnokrevný zločin. Předtím totiž, než začali natáčet tento segment, se Brian a Tory dozvěděli, že Cassie s Mattem budou sami doma, že její teta odjíždí na víkend pryč a že pověřila Cassie, aby dům sama hlídala. Brian a Tory na to okamžitě reagovali. Tak to bychom mohli koukat na nějaký horor u vás. To se Mattovi a Cassie zalíbilo a všichni se tak domluvili, že ten večer budou koukat na horory. Následně Brian a Tory nešli na hodinu, aby mohli v kantýně naplánovat ten večer. A to taky udělali. A u toho se natáčeli. V průběhu tohoto segmentu mluvili oba o tom, jak Cassie a Matt zemřou. Hlavně, že Matt bude první, aby viděli Cassie, jak je vyděšená k smrti. Důvod, proč to chtěli vykonat takhle, bylo kvůli hororovému filmu Vřískot, kde hlavní vrah tohoto filmu dost často nahání své oběti po baráku. Několikrát oba zmínili, že chtějí vidět opravdový strach a ne jenom ten herecký. V jeden moment si na nahrávce Brian a Tory všimli učitele a tak se tak schovali za stůl, aby je učitel nenačapal, jak nejsou na hodině. Učitel si jich ale nevšiml a oni se tak mohli vrátit k plánování. V zápětí se tam objevuje jejich kamarád, který tak blbne na kameře. Kdykoliv je někdo v jejich okolí, tak předstírají, že studují, nicméně kdykoliv mají moment, kdy nikdo v jejich okolí není, tak okamžitě mluví o svém večerním plánu. Nemluví taky o tom, že vyprávěli, jak je tento večer pro ně neuvěřitelně důležitý. Že už to je 9. nebo 10. pokus, kdy se něco takového snaží udělat. Že konečně přišel jejich moment. Následující klip z 22. je, jak Brian doma trénuje na bicí. Působí to, jako kdyby se snažil naladit se na večer, který se blíží. Při hraní na bicí v jeho pokoji hraje televize s právě zmiňovaným Vřískotem. Následující klip je velmi znepokojivý. Je to klip odehrávající se těsně před 10. večer a ve kterém Brian vypráví o tom, že zhasnou životy dvou jejich blízkých kamarádů. Brian a Tory přijeli na plánovanou návštěvu, kde koukali s Mattem a Cassie na hororový film. Po hodině Tory řekl, že se nudí a že asi pojede pryč. Brian na to řekl, že musí jet s ním, protože potřebuje odvoz. Ještě ale předtím, než Brian a Tory opustili barák, Brian řekl, že potřebuje na záchod. Protože se jednalo o poměrně velký dům, Brian se jakože ztratil. Ve skutečnosti si ale jen mapoval barák, aby viděl, kam by se případně mohla Cassie schovat. V průběhu mapování domu šel také do sklepa, kde otevřel zadní dveře, aby společně s Torym měli snadný přístup do baráku. Když následně odjeli, tak seděli chvíli v autě před barákem, kde natočili jejich předposlední klip, ve kterém zmiňuje Brian, že nechal otevřené dveře a že je to velký barák, ve kterém je spousta míst, kde by se mohla Cassie schovat. Následně si jeli projet po sídlišti a vyčkali na správný moment. Po zhruba 15 minutách si řekli, že je čas, a tak si nasadili připravené oblečení, masky a vzali si do rukou nože. Jejich plán byl vyděsit Matta a Cassie a následně je nalákat do sklepa. A
tak začali blbnout s elektrickým vedením a následně rozbili dva popelníky, doufajíc, že Matt půjde prozkoumat, co to je za zvuky. Problém byl v tom, že Matt a Cassie slyšeli zvuky dost vzdáleně a vůbec si ani pořádně nenapadlo, že by se zvuky mohly ozývat z baráku. Tory potom vytáhl telefon a zavolal Mattovi, že šeptá, protože je v kině a jestli chce odvést tedy domů. Matt na to řekl, že ne, že pro něj jede jeho máma, že odvoz má. To pro Toryho a Briana byla skvělá příležitost. Věděli totiž, že Cassie bude sama doma. Potom, co Matt odjel domů, potom, co Cassie udělala svou osudovou chybu a nejela s Mattem k ním domů, Tory a Brian začali dělat bordel a šli do vrchních pater, kde Cassie už byla vyděšená k smrti. Následně ji děsili a naháněli po baráku a zabili 30 bodnými ranami. Potom se vrátili do auta a Briana první myšlenka byla natáčet. To byl zároveň poslední záznam, který vytvořili a kde tvrdili, že usmrtili Cassie. Na nahrávce jde slyšet, jak jsou velmi vzrušení a nadšení z toho, co se právě stalo. Že viděli, jak její bezbrané tělo zhaslo přímo před jejich očima. Následně Tory pouze zařval na Briana, uklidni se, musíme se ovládat, a na to Brian řekl, jasný, jdeme koupit lístky do kina. Nicméně do kina nikdy nedorazili. Namísto toho jeli na Black Rock Canyon, kde zakopali stěžejní důkazy. Trvalo 4 dny, než se dostali na výslech. Mezitím si vytvořili plán A a plán B. Plán A byl, že byli v kině, když by to náhodou ale prokoukli, tak měli plán B, že vykrádali auta. Co Tory ale nečekal, byl ten fakt, že Brian vyzradil, kde jsou zakopané hlavní důkazy, s nahrávkou, kde dokumentovali svůj každý krok. Potom, co na tohle Tory přišel, tak začali házet vinu jeden na druhého, že Tory donutil Briana vykonat vraždu a naopak. Díky ale vlogům, které vyšetřovatelé našli, bylo jasné, že to plánovali oba. Otázka pro soud byla, kdo byl ten, který usmrtil Cassie. Na poslední nahrávce, půl hodiny po vraždě, Brian jasně řekl, zabil jsem Cassie, bodnul jsem jí do krku. Viděl jsem, jak její život zhasnul. U soudu nicméně popíral, že to byl právě on, kdo ji usmrtil. Tory se samozřejmě opíral o tento fakt a říkal, že jen koukal na Briana. Ať to ale bylo jakkoliv, oba naplánovali a uskutečnili, co naplánované měli. Oba tvrdili, že je toto pouze jejich začátek. Nemluvě o tom, že po vraždě oba říkali na nahrávce, jak se těší na další. Protože byli nezletilí, tak rok trávili v nápravném zařízení. Nicméně po roce byl soud, kde byli souzeni jako dospělí. Oba dostali do životí. Dodnes spolu Brian a Tory nemluví a furt tvrdí, že se to stalo kvůli tomu druhému. Jestli chcete vidět víc nočních můr, jako byla tahle, nezapomeňte dát like, odběr a zazvonit na zvoneček. V infu je také odkaz na Reddit nočních můr, který už je konečně hotový a kde můžete doporučit příběhy, vyprávět své vlastní nebo příběhy lidí, které znáte, a nebo si klidně můžete vymyslet svůj vlastní. Určitě se na Reddit nočních můr podívejte a možná se jednou váš příběh objeví v budoucím videu. Odkaz na TikTok nočních můr, kde je spousta dalších příběhů, na které se můžete podívat, najdete také v infu. Pokud chcete tento YouTube kanál podpořit, stačí, když budete toto video sdílet. V infu také najdete odkaz na můj Instagram, kde mě můžete sledovat. Do té doby se vidíme v dalším videu na kanále nočních můr.